Čau vás, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na moje hry z dětství. Napadlo mě takovýhle old school video, kde si projdeme nějaký moje pecky, který jsem hrál jako malej, mám jich pár sepsaných, kouknem se na ně a když to bude možný, tak si nějaký spolu zahrajeme. Je to takový herní, neherní video, tak to hledám na můj normálně hlavní neherní kanál, protože nostalgie, kámo. První hra, kterou jsem hrál jako malej, co si vybavuju, že byla moje první hra, co jsem hrál, je hra s názvem Commander Keen. Tohle byla moje první hra, co jsem hrál a je to naprostá pecička, kterou si doteď pamatuju. Tohle je hra od ID Software. Tyhle týpci, co udělali tohle, udělali Duma. No pojď, tohle je první Commander Keen, kámo. Nemám nějaký inventář, ale my potřebujeme sem. Tam je Pogo napsaný. Tohle je velmi old school. Jakoby tenhle díl si tak matně nevybavuju, než myslím, že čtyrku. A tady sbíráme tyhle věci. Tamhle nahoře něco je, tam nedoskočím teďkonc, ale můžu takhle skákat, ty animace jsou hrozně smooth jako na tu dobu. Já vám ukážu spíš ten čtvrtý díl. Tohle je ten díl, který si moc dobře pamatuju. Keen enters the... Ale ta týpka, skákací divná věc. Jo, co tohle se skáče, dobrý. Myslím, že ten mi nic nemůže udělat, jenom na ně můžu skákat. Tohle si strašně vybavuju. To je jenom na to, abych sebral nějaký věci. Teď můžu vdajit do baráčku. Tady jsou Coca-Coly. 4. Vždycky jsem tomu říkal Coca-Cola. Si pamatuju. A můžu střílet. Ale ono je to jenom uspí, ono je to nezabije. Tady si vezmeme nějaký ty. A jdem dolů. Čokoládky. Dej mi to. Jsem měl strašně divný pocity z téhle hry, prostě jako malej. Tohle je prostě úplná klasika, nevím, jestli si to všichni pamatujete, jestli jste to někdo hrál, ale samozřejmě jako, co lžu, moje první hra, co jsem hrál, byla Fortnite, kámo. Keen enters the Shadowlands. Prošli jsme první vesničku, kterou jsme tady měli a můžeme teďkonc jít dál do další vesničky. Já jsem furt ten strom. Kamo, co to je? A já se nesmím dotknout ani vlastně toho slizu. Hele, já si myslím, že je čas přepnout se na další hru. Samozřejmě nesmí chybět Doom jednička, kterou jsem miloval jako malej, kámo. Tohle jsem úplně zbožňoval, vždycky si pamatuju, že jsem volal svýmu bráchovi, aby mi nadiktoval kódy, jak se prochází skrz zeď anebo nesmrtelnost. Tak, a zapnul jsem si teďkonc nesmrtelnost, která je IDDQD, klasický kód, basic věcička, tady si vememe nějaký armor. Tohle byla naprosto revoluční hra, jako. Si moc dobře pamatuju jako malej a tohle jsem úplně miloval. Ale už si teda vůbec nepamatuju, kam mít. Že já reálně nevím, kam mít. Já jsem úplná pepega. Jo, tady, já jsem nemožnej. Tamhle první nepřítel. Umři. Tamhle imp nahoře. Umři impe, ne. Tyve, to je úplně super si zaspomínat na takovýhle starý hry. Já prostě vím, že v chatu je třeba někdo, že v chatu je třeba někdo, jehož první hra byla třeba GTA 5. To je strašný. Tohle jsou hry dětství, kámo. Tohle jsou prostě ty klasické hry, které jsem úplně miloval jako malej. Jdem se vrhnout na další hru. Aby jsme zůstali u dosovek, tak se jdem podívat ještě na jednu. Kámo, a další hra, která je z jedna z prvních, co jsem hrál, je Prince z Persie, kámo. Parádička, tohle bylo hrozně těžký, ale na 60 minut timer, animace, neskutečný na tu dobu, si to vůbec ale nepamatuju, tady si pamatuju, že tady mě to vždycky hitnulo, jo, tak tohle si pamatuju, tady byl tenhle týpek, tak to vůbec, myslím, že musím držet cedrl nebo mezerník, tady jsem tolikrát umřel vždycky, teďkon tady jsem to vždycky přeskočil takhle, si pamatuju, potom běžet sem, přeskočit tohle, tak, a teď můžeme tam. Se to tlačítko zmačkal. No to je jedno, tohle byl Prince Persie. Tohle je taky pěkně prosím hra, kterou vím, že jsem měl na disketě. A jsou to kámo Mickeyho pucle. Prostě tohle jsem měl na disketě a vím, že jsem měl jednu disketu. Dáme si 20 puzzlíků, nevím, teď neumím puzzle, nikdy jsem neuměl pořádně pucle. Tak. Ale vůbec nevím teda. Tohle jsem určitě ne. Tohle je... Máme hotovo. 2 minuty jsme udělali tenhle puclík. Dokonce ještě na disketě. No ještě jsem si vzpomněl na jednu hru, ale tu bohužel nejde pustit. Já jsem ji stahoval třeba před rokem a úplně mi to zničilo celý Windows. A jmenuje se to Atomový Karel. Myslím, že to byla dokonce hra, která byla ve spolupráci s Becherovkou nebo něco takového a byla to tahle ta adventura, která se jmenovala prostě Atomový Karel a bylo to úplně výborný. Tohle mě taky mega bavilo, ale bohužel tuhle hru už prostě nemůžu pustit, ani z ní není moc screenshotů, ale kámo, o rock'n'roll jeskyně, tohle byla naprosto výborná adventura, ale tu nemůžu hrát, to prostě nejde pustit. Což mě hrozně štve, byla fakt super. Hra, kterou si taky vybavuju, tak je Traby. Nevím, jestli půjde pustit. Já jsem to jednou zkoušel a hrozně to blblo, ale Traby byla věc, kterou jsem hrál na základce. Ale myslím si, že tahle hra taky nějak by měla problém
Myslím, že to byla Traby 2, Traby 1 nic moc, ale Traby 2, kámo, to byla hra, kterou jsem hrál nejvíc. Jestli to půjde. Ale já mám pocit, že jsem to jednou taky zkoušel stahovat a nějak to jako blblo, že to nějak nešlo. Instalace Traby 2, ty vole, to jsou starý instalátory tohle. No pojď, zkusíme to pustit. Já myslím, že to nepůjde. Kde je kompatibilita? Jo, počkej, to je ikona, aha. Traby 2 aplikace tady. Kompatibilita a dáme to kompatibilní s Windows XP. Chcete-li najít verzi pro svůj počítač, obraťte se na vydavatele softwaru. No nic, tak Traby ho si nezahrajem, škoda, nevadí, máme jiný hry. Nevím, jestli něco vidíte, protože nevidím kámo vůbec v obraze, jestli se něco točí, ale další hra, kterou jsem hrál, už byste měli poznat jenom podle zvuku. Tohle je pěkně prosím Neverhood. Naprosto geniální adventura, která byla vytvořena pomocí modelíny, vznikla i dokonce dvojka, myslím, že se to jmenovalo Skull Island nebo něco takového, Monkey Skull Island, myslím. A bylo to jenom pro PS1. A potom vyšla i nová verze Neverhooda, jakože nová. A jmenovalo se to taky nějak jinak a je to i na Steamu dokonce. Ale tuhle začáteční místnost, kde musím rozbít dveře, já to trošku stlumím, to hrozně řve, projít dveřma a tady hejbnout s krabíkem, si strašně moc dobře vybavuju. Takže počkej, my skočíme dolů, musíme mu skočit do pusy nejdřív. A myslím, že to je tahle čtvrtá. Tak, opni mu tam, on tě vyplivne. To si moc dobře pamatuju, kámo. Tohle byla moje první adventura, co jsem hrál a teďkon ho musíme šoupnout ze strany, tak, šoupni ho pořádně. Tak, a teď skočíme sem a otevřou se nám dveře. No krásně, já to mám vykalkulovaný všechno. A teď se dostaneme, kámo? Do téhle části, kde jsem se extrémně všeho bál. Tohle je prostě hrozně divná atmosféra. To je tak výborná hra, ale tahle atmosféra byla mega divná. Ale Neverhood funguje. Tohle byla taky moje jedna z prvních her, co jsem kdy hrál. Dobrý, mě se seklo nahrávání kamery, kámo. Ak si dáme moji webku sem, prostě to nějakým způsobem nefunguje. No tak tohle nenainstaluju. Shit. No další věc, kterou tady mám hru připravenou, tak je IGI 2, IGI 2 nebo IG, jsem tomu vždycky říkal. Covert Strike, tohle byla naprosto výborná střílečka, která ani nevím z jakého je roku. 2003 a vždycky si pamatuju, tu krabičku byla v tom Games for You, takovej ten šedej obal. Tohle si úplně velmi vybavuju. Tenhle ten podobný obal to mělo ta hra a byla to úplně super střílečka, která byla prostě tak jako nějakým způsobem, prostě taková stealthová, byli jste takovej James Bond, mám pocit. A jako byla úplně skvělá, hrozně dobře se hrála. Ale taky je dneska mega problém si jí zahrát. To stejný Codename Outbreak. Tahle hra prakticky dneska nejde pustit na Windows 10. Tohle, přesně tuhle verzi jsem měl z ABčka, mělo to český dubbing a byla to výborná střílečka, ale nejde absolutně pustit v nových systémech. Prostě maximálně třeba přes VirtualBox nebo něco takového. Což je taky jako na nic. No ale hra, kterou jsme všichni hráli, kámo, na základce, je Vlak. Tohle je úplná klasika. Vůbec si nepamatuju ty cheaty, jaký byly na ty úrovně, ale tohle jsme prostě hráli v družině. Dosová hra, úplná pecička. A prostě to bylo všechno. Sebrat co nejvíc věcí, teď jsem to úplně, sebrat co nejvíc věcí a pak odjet přímo do finiše. To je všechno. A nesmíte samozřejmě nabourat. Jinak, yeah. Já jsem úplná pepega, já neudělám druhý level vlaku. Tak tohle je konec, kámo. No ještě jedna hra, na kterou jsem si vzpomněl, se jmenuje Zlatý kalich. Tohle byla adventura, která taky dneska nevím, jestli jde pustit. Nevím, jestli to byla přímo flashovka nebo něco, ale byla to skvělá adventurička s tímhletím týpečkem, který běhá v Praze. Byla to zase hra, která byla spojená s Becherovkou. Nevím, co to bylo, že Becherovka dělala tolik her, ale najednou prostě všude byly becherovské hry v té době. Nevím proč. Ale tohle byla taky skvělá adventura. Hra, na kterou mám největší vzpomínky, úplně jako nostalgie strašná, úplně mám takový divný feeling, když vidím ty screenshoty. Je kámo MDK. Tuhle hru taky nemám, nemůžu ji nějak jakoby spustit tu starou verzi, ale MDK byla hra, s který mám takovej divnej nostalgický feeling, když vidím prostě v té hře barely. Takovýhle barely, který se tam sbírali, tak mám úplně takovej divnej pocit v sobě. Protože jsem tu hru hrál, nikdy jsem nevěděl, co se v ní děje, ale prostě nevím. Hrozně divnej pocit v sobě, ale MDK taky naprosto výborná hra. Úplně jako super to bylo. Doporučuju všechny tyhle ty hry, co jsi nehrál. Jestli jsi nikdy hrál nebo ne. No a si to takhle necháme. Jaký byly vaše první hry, co jste hráli? Napište mi 5 vašich prvních her do komentářů, co jste hráli. Normálně to obodujte. 1 až 5 a napište hry, které jste hráli, protože mě to zajímá, jestli jste taky boomři, anebo vaše první hra třeba byla GTA 5. Což doufám, že ne, protože to jste přišli o strašně moc her. Kámo, úplně co? Ani není možný, že vlastně lidi, co se narodili třeba v roce 2010, tak jim je dneska přesně 21 let, kámo.
teda 2000. To je prostě bizár. Já tohle tomu nerozumím. Tohle bylo teda všechno pro tohleto video. Koukli jsme se na nějaký starý hry, který jsem já dřív hrál, starý pecičky. Pokud se ti tohle líbilo, nezapomeňte dát like v odběr, sdílet tohle video. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Nezapomeňte čeknout G2, myslím, že jste koupit velmi levný elektroniky za velmi levný peníze. Zatím, čego.